Jako malej jsem sbíral Pokémony. Tohle je věta, kterou by vám řekl každý youtuber, který nově začal natáčet otvírání Pokémoních kartiček na YouTube. A co když já jsem úplnej opak a jako malej jsem neotvíral vůbec nic. Ani jsem dokonce nic nezbíral. Maximálně co jsem tak jako někdy jako měl, tak jsem jako malej jsem měl snad jen nějaký 4-5 kartiček a to bylo všechno. A proto je tady dneska tohoto videjko, abych konečně zjistil, co je tak úžasného na otvírání Pokémoních kartiček. Jdem na to. Vidíte tu nový videjka, dneska tady máme úplně totálně pro mě šílený videjko, protože dneska bude to moje premiéra v otvírání Pokémoních kartiček. Tenhle ten trend, co se týče otvírání Pokémoních kartiček, anebo nějaký to sběratelství vůbec celkově nějakých kartiček, tak to mě úplně totálně minulo. Jenže posledních pár měsíců se mi na YouTube, i na TikToku, i na Instagramu, úplně všude to možně se mi ukazujou furt neustále otvírání Pokémoních karet. A jak tak vždycky na to vždycky čumím, tak si vždycky říkám, ty, jako jak to, že já jsem nikdy nic takový dlouho nedělal, nikdy jsem nic neotvíral. Tak jsem si říkal, že proč to sakra nevyzkoušet a neotevřít nějaký Pokémoní kartičky prostě na videjku. Proto jsem si lidi pořídil úplně totálně novej Pokémoní set Crown Zenith. Mám právě tenhle ten Elite Trainer Box s Lucariem, který tam teda má nějakou speciální kartičku, na což já se docela těším. A pro mě to bude dneska úplně totální premiéra, protože ty kráso, tady je takových všemožných různých možných variant těch karet, že já jsem celkem docela dost zvědavý, jaký budou. A zároveň ještě, aby to taky nebyla nuda, tak jsem koupil potom ještě nějaký 4 Celebration Booster Packy, protože jsem, co jsem tak koukal, tak z těch Celebrationů docela dost pěkný karty padají a já jsem strašně moc zvědavej, jestli se mi podaří získat nějakýho toho Flying Pikachua nebo toho Surfing Pikachua, no prostě chápem se, tyhle ty speciální Pikachue. Takže tohoto lidi dneska budeme otvírat, hlavně já jsem zvědavej hlavně i na ten Crown Zenith Box, protože ty kráso, jako je tam toho docela hodně. A jsem fakt zvědavý, jestli mi nám dneska padnou nějaký pořádný kartičky, takže jdem se do toho asi vrhnout. Ještě a samozřejmě, pokud se vám lidi bude videjko líbit a chtěli byste když tak do budoucna nějaký pokračování, co se týče otvírání Pokémoních karet, tak mi to napište když tak do komentářů. Samozřejmě, když tak mi můžete i do komentářů napsat nějaký rady, tipy, co a jak bych na co si měl dávat třeba pozor. Alebo třeba jestli byste mi tam nenapsali nějaký rozdělení třeba nějakých těch speciálních karet, protože co tak vím, takže jsou foilový, pak jsou nějaký holografický, pak jsou nějaký ty full arty, výstárový a trainers a jo, je toho strašně moc. Jako, co tak za tu dobu, co jsem si vždycky koukal na nějaký ty videjka, tak jsem se trošičku malinko v tom začal jako orientovat, ale no furt to není nic moc, že jo. Hele, já to nebudu lidi zdržovat, jdem se o to instantě vrhnout a začneme nejdřív tím Crown Zenith Elite Trainer Boxem. Konečně tady mám toho velkýho krasavce před sebou, takže to pomalu, ale jistě začneme otvírat. Počkej, tady mám ještě koukám Player's Guide, ten by se možná jako ale celkem i hodil, protože tady aspoň uvidím nějaký jakoby různý rozdělení těch kartiček. A dokonce tady i vidím, jaký se vlastně jakoby nacházejí ty kartičky speciální jakoby v té kolekci. Jo, dobrý, tak to si pak na to podívám. Ale na co já hlavně tady čekám, tak je samozřejmě ten velký boxík. Ojojoj, počkej, tam toho nějak víc, než jsem očekával. Dobrý, tak mrkneme na to. Ještě ale nech se na to mrkneme, tak lidi budu muset, když mi hodíte follow na můj Instagram, když tak máte teďko tady pode mnou, tak hoďte mi ho tam, díky moc. Nicméně, mrkneme se teda samozřejmě teda na vnitřek toho boxu, co tak jako koukám, tak tady mám teda nějaký obří divider. Dobře. No a co tam máme teda samozřejmě dalšího? Mám tady samozřejmě nějaký hrací kostičky, které teda bez legrace nevím zatím jako k čemu jsou, ale to jsou samozřejmě asi nejspíš na tu klasickou normální hru, že jo? Což já si myslím, že já to asi reálně jako normálně hrát nebudu, maximálně když to zahraju tak online, ale ještě uvidím. Pak jsou tady samozřejmě nějaký, počkejte, to je magnetka? Ne, to je nějaký výstárový žeton nebo co to je? A pak tady mám tyhle ty dva žetony na tu energii nebo co to je, ne? Kámo, v tomhle tom se fakt jako totálně vůbec nevyznám, takže mi to když tak můžete popsat normálně v komentářích. Dál, co tady máme, tak jsou takovýhle Lucario obaly, který se mi extrémně strašně líbí. Do toho si asi když tak budu teďko dávat má nějaký kartičky, který si budu chtít potom nechat. Pak tady máme tuhle tu speciální výstárovou kartičku s Lucariem. Kámo, ten vypadá velmi pěkně, ale. Další, co tady v tomhle tom potom je, tak je teda samozřejmě nějaká ta Pokémon karta na ten online, to si potom samozřejmě claimnu. Pak je tadyhle ten divider, celý velký balík energie, totálně třeba nikdy vím, k čemu ta energie vůbec slouží, to jo, pak se na to budu muset ještě podívat. Zase nějaký ty dividery, kámo, těch dividerů tam mám nějak extrémně moc, ale na co tady podle mě všichni čekáte, tak je na 200% tenhle ten obří balík boosterů Crown Zenith. Máme jich tady teda 10, takže ty kráso, já si myslím, že na 200% by tam nějaká hezká kartička padnout mohla, no, uvidíme. Jako když to tak blbě řeknu, tak jako pro mě bude každá kartička hezká.
hezká, protože já jsem žádný nikdy v životě skoro neměl, že jo, takže já myslím, že pro mě to bude všechno hezký. Takže tady máme teda všechny ty boostry, takže pojďme se na to nějak mrknout. Já bych to viděl na to, že vezmeme třeba 5 těch boostrů od toho Crown Zenithu, potom si otevřeme tyhle ty boostry z toho Celebrationu a pak koukneme na ten zbytek od toho Crown Zenithu. Takže vzal jsem třeba random 5 peků od toho Crown Zenithu a pomalu, ale jistě to začneme teda otvírat. Samozřejmě nebojte se, jo, znám nějaký takový ten card trick, že se v podstatě, tady mám ještě taky do toho onlineu, že se mají vzít teda první 4 karty, ty se mají dát teda takhle na spot a jdeme to teda pomalu otvírat. Takže, máme tady energii, dobrý, krása, Krokorok, kámo, třeba vůbec totálně nevím, kdo to sakra je, nikdy v životě jsem toho Pokémona neviděl, Energy Switch, počkej, já si takhle musím tady takhle ještě upravit, Energy Switch Trainer, jasně, Gary Farik, kámo, třeba vůbec totálně neznám tyhle ty Pokémon, i když toho tenhle mi jakoby něco připomíná, jo, možná už jsem ho někde viděl v nějaký hře. Pavniard, kámo, vůbec totálně nevím, Corphish, dobře, kámo, Shinx, to je velmi pěkný Pokémon, se mi vždycky strašně líbil, že mi vždycky připomínal, že je spojený jako s hvězdičkama, takže velmi pěkně. Veilmer, jasný, Mňau, dobře, tohle to je zrovna Aloha ten, Aloha verze, myslím, že pokud se nemýlím, to je vlastně, myslím, že i ze Sun and Moonu, ne, pokud se nemýlím, no, nicméně, nahraný hry mám, jo, a takže, ooo, kámo, kámo, mám hned na začátku, v mém prvním boostru, tady mám full art. Wow, Dunsparce, bože, neumím vyslovovat tyhle ty názvy, sorry. Tady ten vypadá velmi pěkně, hned v prvním balíčku full art, kámo, já jsem spokojený. No a co tady máme hned potom? Kámo, Eevee-Véčkovej. Kámo, tak ten je mega pěkný. Wow, teda ne, že ne, ale ten můj první booster si myslím, že byl extrémně lucky. Já se fakt, kámo, bez legrace pak musím povědět, jaký jsou právě hodnoty těch karet, ale Véčkový Eevíčko, kámo, mega pěkný. Takže tyhle ty dvě karty rovnou dávám vedle, protože tyhle ty kráso, hele, už teď na začátku jsem nahypovaný, co ty kráso najdeme, ty kráso hned dál. Let's go, počkej, já tady mám teda, tady mám ty 4, jasně, jdem otevřít rovnou další balíček, já jsem mega zvědavý, co tam najdem dalšího. Tak, máme teda otevřený další balíček, hned na začátek máme teda samozřejmě první energii. Oh, Carvinivine, vůbec totálně neznám tohle Pokémona. Friends in Hisui, kámo, yes! Jo, já chápu, že to je úplně totálně normální karta trainerová, ale bez legrace mně se to hrozně líbí z toho důvodu, že prostě je tam poloviční full art, jo? Ne, líbí se mi to prostě strašně, takže tu si pak taky někam dám. Shaymin, OK, Starly, pěkně, taky takový normální. Pak je tady Cheruby, nevím teď, jak to vyslovit. Co tu máme dále? Yungos, to je zrovna Pokémon, který úplně totálně moc akorát nemám, ale dobře. Oh, Riolu, to je, že jo, to je od toho Lucaria, ne? Nejde náhodou před vývoj? Já jako si nejsem moc jistý. My jsme pokračujeme dál. Scyther, dobře. Metank, kámo. Tohle je, myslím, že to zrovna ten... To Revelers holo, nebo je to holo? Já teďko nevím, jak se v tohoto jakoby, nějak jakoby vyznat, že nějaký ty kartičky jsou reverse a některý nejsou reverse, ale tohoto je podle mě holo, to je jedno. A co tady máme dál ještě? Vylord. OK, to je poslední. Takže pěkný, jako já si určitě tady tohle Metanga nechám jako vedle na 200%, protože mě se vždycky hrozně líbí, jak takhle prostě zářejí tyhle ty kartičky. Takže jo, já jsem mega zatím jako spokojený. Někdo by dokonce mohl říct, že kámo, díky to prostě jenom holo, jako to tom nic není, ale sorry, mně se to líbí, jako já nevím. Chápu, je to možná taky způsobený tím, že nejsem ještě políbený moc těma kartičkama, moc to nehrotím, ale sakra, mně se to líbí. Máme tady další booster, takže tentokrát teda pro mě třetí, takže raz, dva, tři, čtyři, dobrý, 4 kartičky, otočíme, urovnáme. Hned na začátek tady máme, nevím jakou energii, ale nějakou energii, dobře, Electric, dobře, neznám vůbec, Rescue Carrier, dobře, Lucio, to Evolve na Shinx, jasný. Riolu, toho jsme už teda měli. Aaron, jo, ten se mi taky vždycky hrozně líbil. Teda hlavně to, co se teda potom z něho vždycky vyevolvuje, ale to je jedno. Pak je tady Rokuf, ten je mega cute, kámo. Teď Seal je tady potom. Pavniard, ok. Oh, full art. Comfy, kámo, velmi pěkně, ten vypadá pěkně, ten se mi docela hodně líbí, ale jo, pěkný full artíček. A pak je tady
Hupa, počkej, a tohle to je teda nějaký ten reverse holo, ne? Protože holo je to tady v tomhle tom, že jo? Takže pěkně. Já jsem spokojený, další dvě kartičky do sbírky. Hlavně kámo, ty full arty. Mně se vždycky strašně líbí právě ty full arty, jak vždycky někdo to vždycky otevře a teď tam má ten full art. A já úplně vždycky, kámo, to vypadá tak suprově. Já doufám, že dneska bychom mohli třeba i dostat třeba z nějakého toho boostru nějaký full art, kámo, na trenéra. To by se mi tak strašně moc líbilo, kdyby měl full artovýho trenéra. No, uvidíme, co ještě dneska dostane. Dobře, máme tady teda samozřejmě další balíček, další booster, takže pojďme to tady hezky otočit, upravíme, otočíme, další energie do zásoby a Friends in Sinnoh, o, pěkně, to je taky velmi pěkný, že to je vlastně z toho Diamanta Perla, ne, pokud se nemýlím, no nevadí, mně se to líbí a Lyron, to je zrovna teda ta, to je zrovna evoluce na Arona, pěkný, co to je, Last Vacuum, dobrý, neznám, Janma, dobře, nějaká váška, Emolga, to je velmi pěkný Pokémon, se mi docela jako líbí, Love Disc, to je vždycky, jsem si vždycky říkal, kámo, co to je sakra za rybu, že to má, je to tvar prostě ryby, bože můj, Execute, a jsou zrovna teda ty vajca a pak se z toho udělá ta palma, no, nebo ta palma je vlastně až potom, no to je jedno. Let's go, jdeme dál, Switch, ok, Switch od Active Pokémon, dobře, neznám. Počkej, kámo, já mám holografický Pokéball, pěkně, no tak to je velmi pěkný, kámo, ten se mi docela hodně líbí, holografický Pokéball, pěkný, a co tady máme dál? Tauros, ok, velmi pěkně. Další kartička hezky do sbírky, velmi dobré, já jsem tyjo fakt mega spokojený a myslím si, že si budu muset za chviličku pořídit nějaký album, protože zatím jsem žádný ještě si nekupoval. Mám tady teďko poslední booster právě z těch pěti, takže let's go, pojďme se o to teda vrhnout, já takhle tady si samozřejmě nahrabu ty čtyři, rovnou se takhle teda tam uspořádáme. A začínáme teda elektrickou energií, takže pěkně. Pinchurinchin, počkej, co to je sakra za Pokémona, nějaký podle mě ježek vodní, dobrý. Girafarik, dobře, to už jsme teda měli. Digging Duo, dobře, dobře, dobře. Cheruby, to už jsme taky měli. Jungose, Pokéball, klasický. Předtím jsme měli holo, kámo, pěkně. Tak mám aspoň obě dvě varianty. Scyther, toho už teda taky máme. Starly, to jsme taky měli. Oranguru, pěkně, holografická kartička, velmi pěkně. A co máme jako poslední? Véčkový ivíčko, vážně už zase? Kámo, dělák si ze mě legraci, že mám véčkový ivíčko už zase znova, no tak jako mě to nevadí, jako jo, duální karty, proč ne, jako když tak se to potom samozřejmě dá někde jako směňovat, nebo když tak samozřejmě prodat s někým, ale jo, let's go, super. No ale teď už teda přichází na řadu to, že si teda jdeme otevřít ty Pokémoní boostry ze Celebrationu, tak jdeme na to. Pro ty z vás, co to nevíte, tak tady v tom Celebration packu, tak tam jsou vždycky teda jenom čtyři karty, jo, já to radši jako říkám, aby si si náhodou nemysleli, že kde jsou ty zbylý karty, že tam není jich 10, ale tady jsou vždycky jenom čtyři. Tady mám samozřejmě kartičku, klasika, a tady se to normálně otvírá, hned jako takhle, prostě, že to prostě jenom otočíte a čus, kámo, Groudon, holo, nebo já nevím, to je, podle mě tohle to je zrovna ten reverse holo, no to je jedno. Pěkně, ale velmi pěkně se mi líbí. Tak dobře, co tu máme dál? Palkia, dobře, tak možná všichni tyhle ty jsou takovýhle ty reverse holo, ale to je jedno. Palkia, Iveltal, dobrý, neumím mluvit. A co tu máme dál? Solgaleo, velmi pěkně. Vlastně tady v těch pekách se nacházejí jenom vlastně tyhle ty legendárky z her. Vlastně vždycky tam vždycky najdete nějakého legendárního Pokémona, který vlastně vždycky pro ten daný typ té hry, no. A nebo tam samozřejmě můžete najít nějakého speciálního Pikachu, takže já doufám, že nějakého toho Pikachu samozřejmě tam tentokrát najdem. Dobře, takže druhý booster s tím Celebrationem, takže uvidíme, co tady bude tentokrát. Reshiram, velmi pěkně. Xerneas, zatím nemáme žádný duplikát, jsem zatím docela rád. Cosmeom, velmi pěkný, hej kámo, ale to se mi mega líbí, jak on tam takhle je a vedle něho prostě jakoby spí ten jeho trainer, to je velmi pěkný. A Surfing Pikachu, let's go, je tam kámo, Surfing Pikachu, pěkně, toho jsem na 100% chtěl, nebo ještě bych chtěl potom taky od toho Pikachu, a který můžete napsat svoje jméno před tu kartičku a že jakoby v podstatě je to Pikachu, který vám dává dárek. To bych na 200% taky chtěl. Jenže na to se musím jenom modlit. No tak jdeme na další. OK, takže tady máme teda další booster. Hned na začátku tady máme Dialgu. Pěkně. Kosmok, to je pěkný, hezký, hezký, tyjo, ten artík, jak tam v podstatě on je jakože naštvaný. Tohle si pamatuju, ten byl vlastně v Pokémon Moon, Ultra Moon, myslím, že tam byl, že jo, pokud si to dobře pamatuju. OK,
Profesor Oak, ale počkejte, imposter Profesor Oak, let's go, velmi pěkně, nevím kolik stojí, ale určitě bude peckovej a mňau, let's go kámo, já mám mňau a oh, a jak, kámo, jak je holografický, ježiš, máte topovka, no tak teda ne, že ne, ale docela se teda těším na to, až si to potom budu zjišťovat zpětně, kolik tyhle ty kartičky jako cca stojí, ty jako hej, dost by mě to fakt zajímalo, kolik z dnešního peku dneska dostanem. No a lidi, máme tady poslední booster, co se týče Celebrationu, takže pojďme se o to mrknout. Hele, Cosmog, Zekrom, velmi pěkně, Zekrom se mi taky docela líbí, mně se spíš líbí ta jeho Včková karta, ale tu asi dneska nedostanem. Co tu máme dál? Ho-och, to je dobrý pták, ten se mi vždycky líbil. A Profesor Research, yes, kámo, a to je poslední kartička, nice, tak aspoň toho profesora, a aspoň jsem získal jednoho z těch Pikachu, jsem rád. Teď si ale ještě otevřeme zbylejch pět těch pokémoních peků, těch boosterů Crown Zenith, takže jdem se o toho instantně vrhnout, jsem celkem ještě zvědavej, co nám dneska ještě padne. Takže první booster, už jsem si to teďko tady teda otočil, máme tady hned na začátek energii, Pinchurinchin, nevím jak se jmenuje, Girafarik, dobrý, Digging Duo, to už jsme dneska taky měli. Pančám, dobrý, toho teda ještě nemám, takže pěkně, jsem rád, že mám tady tohle mrňouse po, toho pandovýho. Co tu máme dál? Shinx, jasný, tu už máme. Vulu, pěkně, ovečka kulatá, která se úplně totálně všude totálně vetře, hlavně teda v Pokémon Sword and Shieldu, tam je úplně totálně všude. OK, Helioptile, dobře, to teda třeba nevím vůbec, co je. Oh, Skelp, kámo, totálně nevím, co to je sakra za Pokémona, ale velmi pěkně. Co to? Počkej, co? Palkia V-Star? Počkej. Proč mám takový blbej dojem, že tohoto má evidentně asi velkou hodnotu? Kámo, teďko bez legrace, já jsem teďko trošičku mimo, protože mám blbej dojem, že zrovna tuhletu kartu jsem někde vyhledával a že má extrémně velkou hodnotu, tak teď si nejsem jistý. Wow, kámo, na to se musím v rychlosti pak podívat. OK, Palkia V-Star, a co tady je dál? Zereaora, OK, kámo, já jsem teď mimo. Možná mi chvilku vyčkejte, já se jdu radši pojat, kolik má hodnotu, kámo. Počkej, kámo, teď já jsem si to zjistil a chceš mi říct, že tahle ta jediná kartička stojí $60 skoro? To si ze mě děláte legraci? Kámo, to ne, kámo, to jaký moc velký extra laker teda jsem, to je šílený. Ty krásno, no tak tohleto si musím, kámo, někam slívnout, nebo prostě já nevím, dám si to někam do trezoru, nesmí mi to nikdo zebrat. Kámo, tak to jsem mega extra velmi lucky, teda to jsem teda fakt nečekal. OK, let's go, lidi, pokračujeme dál, ještě nám zbývají 4 peky, tak schválně, jak to dopadne. Tak, máme tady další booster, tak pojďme se rovnou podívat dál, mám tady energii zase hned na začátek. Rare Candy, velmi pěkně. Oh, Salazzle, kámo, třeba vůbec totálně nevím, co to je za Pokémon, nikdy už jsem ho snad si jako neviděl, je to vlastně Evolve na Salandita, dobře, Pokémon Catcher, velmi pěkně, vůbec nevím, k čemu mi to je do té hry, ale dobře, Mr. Mime, ale Galarian verze, velmi pěkně, jsem docela rád, že mám tuhle tu verzi, ještě bych chtěl toho originálního, ale nevadí. Co tu máme dál? Shinx, ale počkej, to je Rapid Strike verze, to je nějaká jiná varianta, vůbec totálně nevím, jako jestli to je něco lepšího nebo ne, ale vypadá pěkně. Jdeme dál, Cricker Tot, to je vždycky úplně nejhorší taky Pokémon, Pavniard, jasně, Janma. Kámo, já mám full artovýho pokémonního trenéra, to si děláš legraci. Melony, well, kámo, ještě že zrovna tady dneska říkám, že bych, kámo, chtěl mít full artovýho trenéra a já mám Melony, nice, a škoda, že to není podpisovaná, ale kámo, wow, a ještě Zamazenta, kámo, je tady ten holografický, velmi pěkně, ježiš, kámo, já mám dneska fakt jako luck, kámo, já mám luck jak hovado, ne, že ne, ale trošku mi to trošičku jako, jak to říct, láká otvírat víc a víc pokémoních balíčků, že jo? Já už to úplně totálně vidím, že tohoto mě úplně totálně chytne a budu teďko otvírat každý týden. Jdem se teda vrhnout samozřejmě ještě do dalšího balíčku, ještě nám lidi zbývají 3, takže jdem na to. Počkej, lidi, vej, teďko trošku nechápu, jo? Teďko bez legace, fakt nechápu. Já si to tady teďko otáčím, dávám si právě ty karty 4 pryč a raz, dva, tři. A proč je tady čtvrtá nějaká výstárová karta? Co to jako má znamenat? Trošku jako to jako nechápu. Počkej, když to teďko otočím. OK. Co to? Co to znamená? Výstárová karta? Já bez legace vůbec totálně jako nechápu, co to znamená. Kdo se na to pak budu muset podívat vůbec? Hej, když tak mi to lidi napište do komentářů, ale já třeba nechápu výstárová karta. K čemu to je, to fakt nevím. Jestli to je něco special, kámo, tak já už fakt jako dneska nevím. Já už mám jako extra velký luck, to fakt jako šílený. OK, Electric.
Rescue Carrier, jasně Luxio, to už taky jsme dneska měli. Grubin, dobře, to je karta, kterou jsme ještě dneska neměli. Purloin, velmi pěkně, to jsme taky ještě ho dneska neměli. Salandit, koukám, dobře, velmi pěkně. Koffing, let's go! Jo, jo, toho mám docela rád, ten vždycky pojde, jak se hrozně usmívá, kolem sebe prdí ty plyny, no. Kámo, oh, a Bidoof. Kámo, Bidoof je hrozně roztomilej Pokémon, takový bobřík, kámo. Oh, Luxio, velmi pěkně, takovýhle holografický, velmi pěkně, moc se mi to líbí. A oh, holografická energie, velmi pěkně, kámo, vím, že tyhle ty holografické energie jsou prej docela drahý, takže jo, jsem mega lucky dneska, bez legrace, ty krásy, já fakt čumím, co jsme to dneska tady dostali všechno. Hlavně tady ta výstárová karta, já prostě nevím, k čemu je. Let's go, další booster, mám ho tady hezky otočený, pěkně, ale ohnivou energii tu jsem ještě neměl, takže pěkný. Oh, Graveler, to je Geoduda, velmi pěkně, dobře, Bisharp, dobře, toho třeba vůbec taky neznám. Great Ball, taky se hodí. Chatot, neznám, dobrý, why not. Love Disc, to už jsme měli, jasný. Emolga, tu jsme teda taky podle mě měli dneska. Energy Retrieval, dobře. Execute, to už jsme... Oh, co to je? Kámo, Full Art, další, děláš si ze mě dneska srandu, to už dneska nedávám, jako co to... Dobře, Tivul, to je teda evoluce z Nikita a wow, kámo. Na toho se pak musím taky podívat, že na 200% bude mít nějakou jako jinou tu, někteří říct zase, hodnotu, rozumíme si. Velmi pěkně a na konci Enamorus, velmi pěkně, ale kámo, ten je mega fakt jako pěknej. Ta barevná varianta jako ty červený, bílý a černý, ježiš, ten je fakt pěknej. To je fakt nádherná karta, to se mi mega líbí. Já mám takovej luck, kámo, to je dneska fakt až strašný. Já třeba fakt se bez legace divím, že co to tady dneska, kámo, bez legace otvírám. Dobře, lidi, máme tady poslední booster. Já už to úplně totálně vidím, že dneska padne ještě nějaký pořádný banger teda z tohohle posledního boostru, potom co to jako mám tady dneska takový štěstí, ale je taky možný, že mi nepadne teďka už vůbec nic. Ale dobrý, energie, let's go, Crashing Hammer, Ultra Ball, pěkný. Gloom je tady, Sunken, toho jsme teda ještě taky neměli, ani toho Glooma jsme teda ještě neměli, takže velmi pěkný kartičky. Dobře, Mr. Mime Galarianovej, velmi pěkně, další zase jakoby do sbírky, když já už mám jakoby podruhý, ale nevadí. Shatot, dobře. Kriketot, bože, neumím dneska už mluvit. Pavniard, dobrý, toho jsme myslím, že taky neměli, ale my jsme získali dneska na něj ten Evolve, že jo? A... Kámo, ne! To si děláš srandu! Já mám podepsanýho trenéra, mám podepsanýho Hopa! Ne! To si děláš fakt legraci ze mě, to už dneska není možný, to není možný. Kámo, co se tu dneska děje, ježiši. Nevím, jakou má hodnotu, ale věřím tomu, že na 200% má velkou hodnotu. Kámo, ale zrovna Hopa, let's go. A co tady je? Lipard, ok. Kámo, já mám dneska takovej luck, co se to děje? Kámo, tohleto, já fakt bez legrace čumem. Co se to dneska prostě děje? Já jsem tak extrémně zvědavej, až to dneska budu potom počítat, kolik jako v podstatě jsem tady z těch balíků jako vytáhnul peněz. Ty kráso, to bude šílený. Pojďme si ale ještě nakonec lidi kouknout na to, co jsme dostali za speciální kartičky, aby jsme se na to teda nějak jako mrkli. A hej, tohle to fakt pecka. OK, takže máme tady teda podepsanýho Hopa, hned na konci jsme ho takhle tady měli, nádhera. Pak je tady ten T-Wool, velmi pěkně, Luxio holografický, energie holografická, Melony, Full Art, kámo, velmi pěkně, Zamazenta, nevím, jestli to je reverse holo nebo holo, já bych řekl, to je podle mě ten reverse holo. Pak je tady Professor's Research, pěkně, takovýhle ten holografický. Surfing Pikachu, kámo, let's go. Oranguru, holografický. Eevee, holografický, Včkovej, velmi pěkně. Pokeball, holografický. Pak je tady Comfy, takovýhle full artíček. Hupa, to je vlastně reverse holo, myslím si, že jo, vlastně, že to můžu dát vedle, ten je takový jako normálnější. Metank holografický a Dunsparce, takovýhle krásný full artíček a ještě jednou teda EVVčkovej. Ale co nejvíc lidi, je tady ten Palkia V-Star.
Ty kráso, já bez okaze čumím. Na to, že to je moje první otvírání v životě nějakých takovýchhlech pokémoních kartiček, tak je to to nejšílenější, co jsem si teda mohl prostě hned na začátek vybrat. Lidi, já doufám, že se vám tohoto pokémoní otvírání kartiček líbilo, protože já jsem z toho úplně totálně vedle. Bez okaze, já jsem fakt úplně mimo. A teď to budu jako fakt střebávat, ty kráso, ještě docela jako hodně dlouho. A hlavně, když teda teď budu zjišťovat ty ceny těch kartiček, tak si ty kráso budu muset tady nějak potom vzít něco na uklidnění, nebo já nevím. Napište mi do komentářů, jak se vám to dneska líbilo. Já jsem zvědavý, co z toho dneska jako se stříhám, protože tu máte 3/4 hodiny, což je hustý. A wow, těším se na nějaký příští budoucí otvírání, protože možná už mám tady dokonce i něco do budoucna nakoupenýho. Máte se lidi na co těšit. Hele, uvidíme se příště a zatím čus.